Dubnová neděle patří mezi bikery už tradičně ratibořickému maratonu. Závod, který vede krajinou Bratří Čapků, otevírá cyklistickou sezónu a je tím správným rozjezdem pro všechny milovníky kol. Devátý ročník přilákal 526 závodníků. A to i přesto, že teploty se ráno pohybovaly kolem nuly a místy dokonce lehce sněžilo. Tak člověk se musí víc oblíct do tohle počasí, počítat s tím, že může někde v podstatě se spotit po tom prochladnou ve sjezdu, takže navrstvit si to dobře a v podstatě i víc jíst, protože to tělo v té zimě má mnohem větší spotřebu. Vzali jsme si teplé prádlo, těšíme se moc všichni. Tak příprava byla dlouhá, je to jeden z prvních závodů, tak uvidíme, dáme do toho všechno a uvidíme. Se pěkně projedu, no, udělám si hlad a žízeň a dobrou náladu. Tak všechny ročníky tady bylo nádherně, vždycky teda bylo úplně sucho a prášilo se. Dneska se aspoň nepráší teda, no. Ráno proletoval sníh, ale je to ještě docela dobrý. Jako první z úpického areálu Sparta odstartoval vložený závod elektrokol. Elektrokola se neustále rozšiřují mezi cyklistama, mezi těma staršíma, tak je to zase dobrý nápad, jak se dostat zpátky aktivně třeba k závodění. Pravé poledne pak znamenalo start hlavního závodu na 48 kilometrů. Trať se vydalo zdolat 405 bikerů. Na závodníky čekaly asfaltové úseky, ale i zpevněné lesní a polní cesty. Trasa s převýšením 660 metrů vedla přes Havlovice, Červenou horu a Rýzenburg a těsně míjela Ratibořice. Přes Chvalkovice se pak bajkeři dostali až k občerstvovací stanici pod Brzicemi. Právě jsme u Brzic, kde máme jedinou občerstovačku na tomhle maratonu, je to na 22. kilometru. Dneska to je i krátký maraton, těch 42 kilometrů není zas tak, takže většina se jich ani nezastaví takhle. Už od půlky závodu se startovní pole začalo výrazně trhat na menší skupiny. Čelo závodu patřilo od té chvíle dvojici Jakub Šilar a Michal Kaněra. Zkušení bajkeři, kteří spolu také trénují, si pohlídali jednoznačné vedení až do konce. O vítězi rozhodl závěrečný spurt. Lepším finisherem se po kolečku na Spartě stal Jakub Šilar. Na ratibořickém maratonu dojel v minulosti několikrát na druhé pozici. Konečně přišlo vítězství. Ten závěr těžký ani nebyl, spíš celý víkend byl pro mě těžký, protože včera jsem měl těžký závod v Brdech, kde se sešla slušná konkurence a dneska jsem neměl takový nohy, abych to třeba rozhodně někde na trati. Tak ten špurt je trošku takový vabank, já se svojí postavou moc špurter nejsem, takže zkusil jsem to, ale moc šanci jsem si nedával. No. Ne, jo, dobře, protože včera se nám to moc nevyvedlo na závodech, takže dneska potřeboval trošku si jako zase hodit do pohody a tak to se povedlo, jak přijeli spolu, takže na špurty on není, tak se dalo čekat. Na třetí pozici se zhruba půlminutovým zpožděním od první dvojice dorazil Petr Sulzbacher. Tak ty první dva nám ujeli hnedka, jak chtěli, nebo když chtěli, a nesnažil jsem se, protože po těch letech už vím, že s těma dvouma nepojedu. Ráno v autě mi říkal, no nemyslíš si, že budu někde vepředu, jako čekej mě někde dál, jako čtvrtej určitě nebudu. Já říkám, dobrý, no tak mám aspoň čas. Ani to kafe jsem si nedala. První ženou v cíli se stala Lenka Fridrichová. Konkurence byla, no. A Lucka dojela hnedka za mnou, takže jsem měla co dělat, no. Sám mi proháněla zezadu. Necelou padesátku si v Podkrkonoší zajeli poprvé v historii také elektrobajkeři. Elektrokola jsou stále více populární a pomáhají starším lidem nebo lidem s handicapem udržet se v sedle. Myslím si, že to má svoje místo na sportovním trhu, nebo jak to nazvat, že těch elektrokol by mohlo se účastnit závodu víc a víc. Aspoň takhle oficiálně, jako veřejně přiznat, že jedu na elektrokole, ne jako se to děje v profesionálním peletonu, kde jsou ty motorky schované někde uvnitř rámu. Na trati to bylo dobrý, protože jsem dlouho jel v čele vlastně s mistrem republiky, to by se mě na normálním kole životě nestalo. Jel jsem na kole s pohonem Apache Mach Drive, takže velice silný motor a úsporný. Bylo to jak za mladá, pěkný pocit. Zdálo se mě o tom celou noc a dneska se mě to splnilo. Kratší tratě si vyzkoušeli také žáci a předškolní děti a nechyběla kategorie přípravky a nejmladších dětí na odrážidlech. Bajkový den si tak užili opravdu všichni. No příští rok to vyjde na 30. dubna.
tak uvidíme, jestli to nespojíme s nějakýma bajkovýma čarodějnicema, zrovna ten 10. ročník, možná by se to hodilo, ale nesmí být taková zima jako dneska.